Ahoj, já vás vítám u již pátého dílu Let's Play ze hry Minecraft. A jak za mnou vidíte, tak jsem dokončil tady ten chodníček. Naše místo, kde budeme začínat a končit videa, pravděpodobně. A ukážu vám, jak jsem uvnitř naší základny skopnul ty prostory a postavil stěny, plus tady došel jsem si s kbelíkama pro lávu a vodou jsem začal dělat obsidiány. Mám jich 12, což by mělo stačit na to, aby jsme se dneska vypravili do Netheru. Tak. Takhle jsem to skopnul. Vlastně farmu jsem dal pryč, osvětlil jsem to, udělal jsem stěny. Strop ještě nevím, jak je uděláme. To ještě počkám, co napíšete do komentářů. Sám to taky promyslím. Upřímně si myslím, že dobrý by bylo udělat to v této vejce a zakryj to tou hlínou. No, nechám to na vás. Každopádně, tady se naznačil těch pár schodů. Ještě bych udělal možná 2, 3 a tam bych udělal naše skladiště. Takže ještě budu muset něco málo dokopnout, což udělám asi potom za kamerou. Tak, já potřebuju do nedru. Potřebuju, já mám jenom, no, vypeču si nějaký maso. Nějaký jídlo si vezmu sebou. Meč. Meč mám nějaký truhl, nevím jaký. Tady mám meč. Brnění teda extra nemám. Což jsem, měl bych si vzít i zlato. To jsme taky někde měli, to zlato tady. Měl bych si vzít zlato. A ještě potřebuju zapalovač udělat. Jak se dělá zapalovač? Střelný prach mám taky, to jsme taky našli. Ty truhle? Nebo od Creepera, teď už nevím, kde jsem ho sehnal. Doufám, že ho mám tady někde. Tady střelný prach máme. A já potřebuji ještě z toho štěrku. No jo. Sakra, já potřebuji z toho štěrku ten pazourek, nebo jak se tomu říká. Ten já asi ještě nemám. To já budu muset najít. Kam já jsem ho dal? No neříkej mi, že ho nikde nemám. No asi ne. No OK. Bez toho zapalovač neudělám. Kam ho půjdu natěžit? Tady do našeho jezírka? Bude tady někde? Tady vidím míl. To je taky dobrý. Do našeho dolu. Tam půjdu natěžit. Tam určitě bude. OK. Já... Jo, tady jsem ještě vám ukážu. Udělal jsem si tady vlastně zatím takovou provizorní cestičku do našeho dolu. Já se podívám, jestli tady někde nebude. Tamhle je, jde dobře. Jestli nikde nebude ten štěrk, tady je štěrk, super. Tak pojď. Mám ho a teď se potřebuji dostat jaksi nějak zpátky. Mám nějaký blok, kamen mám. Super, tak vyběh se nahoru. Zase nevím, kam jsem si položil krafťák, takže si uděláme snad 10. krafťák. Minule, jak jsem ho skopnul, tak jsem ho někam položil a nevím kam. Tak a co ještě potřebuji na to? Železo, ale železo mám taky. Takže no, já si myslím, že potřebuji střelný prach a střelný prach evidentně nepotřebuji teda. Tak, uděláme si jedno křesadlo a jdeme na to. Postavíme si naši bránu do nedru. Já bych ji postavil tady. Tady já bych ji postavil možná. No, jak to udělat? Postavím ji tady. Tady před to, já bych ji chtěl pak trošku nadizajnovat. To uděláme asi na konci videa. Ale jaký mám 12 těch, to znamená. Uděláme si klasicky 2 na 6, já to nebudu komplikovat. Takže bude 1, 2, 1, 2, 3, šup, 1, 2, a 1, 2, 3, no, to kamení tam pak budeme šetřit materiál. Tak a teď když to zapálíme, máme bránu do jiného světa.
Tady já bych to pak trošku nadizajnoval. Tak ve stylu takovým podobným, jako je tady ta naše základna, aby to trošku ladilo. Takže. Já si myslím, že všechno máme, máme. Krompáč máme, lopatu máme, meč máme. A vydáme se asi do nedru. Hledat ten materiál na ty redstone lampy. Takže jdeme na to. Tak, a jsme tady. A já, jak tak koukám, tak jsme se spawnuli na nějakém zajímavém povrchu. Co to je? Co to je za materiál tohle? Čedič. No koukej na to, to je super. Tady máme lávové bloky. Ty jakože úplně nepotřebuji. To byl zbok nějaká radiace. OK, tady to je co? To je trošku něco jiného. To je černokámen, aha. A to by se nám mohlo hodit na naše designování. Natěžíme si ho trošku. No ale teď já bych se potřeboval dostat buď to nahoru nějakým způsobem. Protože já potřebuju ten materiál na to. Tamhle je nějaká průrva. Zkusme se dostat tamhle nahoru. No, slyším takový zvuk, jak nějaká radiace. OK, jdeme na to. Já se teď zkusím vykopat nahoru a střihnu to, a jak budu nahoře, tak se ozvu. Tak já jsem se dostal tady nahoru. Au. A abych upřímně řekl pravdu, tak jsme si moc nepomohli teda. Já budu potřebovat se dostat úplně nahoru. Jojojojoj, no OK. Tak jdeme dál. Tak tamhle vidím vzadu. To je ten křemen. Takže snad tady někde bude i to, co já potřebuju, ten světlit, nebo jak se tomu nadává. Nemáme teda úplně optimální místo. No, jdu hledat dál. Použiju ho tady ten náš pískovec. Já se zkusím takhle vyskákat nahoru. Uvidíme, co tam bude. No, upřímně, vyskákal jsem si pěkně nahoru, zatím tady nic moc nevidím, ale spadnout dolů bych teda nechtěl. To by asi zamrzlo. No, ještě kousek mi zbývá, tak jdeme dál. No, kopu se dál a dál a zatím nic a nic najít, což se mi jako vůbec nelíbí. Doufám, že tady nestrávím 2 hodiny, než najdu to, co potřebuju. A tady to je co, toto fialový? To je taky něco novýho. Ne, to je ten černokámen, furt, ne? Ne, to je ten čidič, aha. Na co je dobrý ten čidič asi? To vůbec netuším. A tady už je bedrock. Aha. Takže tady je strop, to je v jaký jsme výšce? 121, tak to tak bude. No OK, tak já zkusím jinou cestu. No a až něco najdu v kůlnilo, tak se ozvu. Tak, dostal jsem se zase pokus dál. Ani ne tak daleko, tamhle vlastně ta cesta, jak jsme stoupali nahoru. Tamhle vidím zlato, ale co je hlavní, vidím tady to. To jsme hledali, to potřebujeme. Jenom se tam teď opatrně dostat. Zatím to potřebujeme, z toho uděláme ty redstone lampy a trošku si vylepšíme tu naší základnu. Mně se ty louče moc nelíbí. Tak a já to ještě udělám takhle opatrně. Takhle opatrně. Aby jsme náhodou nespadli. Já si myslím, že takhle bude stačit, ne? Tak zkusme si něco natěžit. Super. To je přesně to, co potřebuji. Možná to nepadá někam do prdele. Světlitový prášek, to přesně potřebujeme, z toho uděláme redstone lampy. Tak pojďte k tátovi. No. A tamhle další, no super, a tamhle další, no tak to je paráda. OK, já jdu, a tamhle další, tak to jsem se bál, že tady nic nebude. Tak ono je tady celkem je kousek. No tak jo, tak já jdu něco natěžit a za chvilku se ozvu. Tak, natěžil jsem pomalu 300 toho prášku. Pomalu, pomalu. A vracím se zpátky. Malinko jsem zabloudil, ale pak jsem cestu rychle našel. A tady máme ten portál. Super. Tak jdeme domů. To by zatím mohlo stačit. Pro co jsme šli, to máme. To je důležitý. Tak. Máme ten... Nevím teda upřímně... Na co je ten čidič?
To teda netuším, ten si sem vyhodím. Obsidian taky, čidič taky. A ten černokámen jde nějak kraftit. Je z něj něco udělat lepšího, jakože? Uhelný blok. Jo, já myslím, aha. Leštěný černokámen, aha. No uvidíme, to si zkusíme potom, ale hlavní, kvůli čemu jsem tady, je ta redstone lampa. A já ji ještě furt nemám ani tady v těch návrzích, co mi na ní ještě chybí? Já už vím, co mi na ní chybí, já si musím totiž udělat tady ten světlit. Z toho prášku já si musím udělat světlit, 39 světlitů. A teď už, ještě redstone. A teď se mi to odemklo, no, brzo. Tady, ruditová lampa, potřebuji vlastně ten ruditový prášek a ten já taky mám někde. Ne moc, ale něco tam je. A tady byl. Něco tam je a uděláme si pár lampiček. Konečně. Konečně. Jenom 9? Jo, já mám málo toho prášku. No to nevadí a uděláme si ještě... Uděláme si páčky. Mám si jich 4, no zatím to bude stačit. A konečně si sem dám ty lampy, akorát nevím asi kam ještě úplně, ale dal bych je tady také do stropu. Ne. Nebo tady takhle po obvodu bychom je dali. No každopádně, asi tady do stropu bych je dal, ale mám jich málo, já bych chtěl dát takhle 2, pak třeba 3 bloky nebo 4 bloky mezeru a zase 2. A tak dál, a to mám málo, tak jenom na jednu stranu bych potřeba 6 a na druhou taky. Takže já starám zatím do truhly. Tak dám si to sem, světlit to mám dost. Tohle si taky uklidíme, tu suť taky. Tak, a teď si půjdeme nadizajnovat málo ten portál. Malinko to načrtnu a pak asi natěžím tady, třeba je dost. Jenom budu těžit, nebo už jsem začal i těžit trošku dál, abych si nekazil tady to okolí, tý naší základny. Takže jak já bych to chtěl, no v první řadě tohle to skopneme. Tak uděláme to tady takový přechod. Jakože to tak má být. Tady ještě nevím, to ještě nechám. Tak, vezmu si ten... ty půlbloky. Až to mám takhle. Vezmu si ty půlbloky a jak to udělám? Já bych to udělal následovně. Já bych udělal takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, čtyři, potom takhle dva, potom tady dolů dva, a takhle. Něco v tomhletom stylu asi by to tak vidělo. A nebo, počkej. Nebo to udělat ještě takhle a takhle. Jo, takhle to udělám. To bude vypadat mnohem líp. Počkej, takhle ne vlastně. Takhle ne. Protože musí být symetrický vlastně na druhou stranu. Tak, a teď co s tím portálem? Tak mám, jo. Já mám tady ty půlbloky dubový. A já bych to udělal, že bych ho dal asi takhle. Něco v tomhletom stylu. Já zase nemám tu sekiru. Já si musím vykrat... Je! Včera nám odletěla do nedru. Tady to úplně nevím. To nechám asi... To si ještě promyslím. Uděláme tomu tu střechu. No střecha bude jasná. To bude takhle, takhle... Takhle, takhle... A vlastně... Takhle. Jestli si rozumíme. Jak to tam je? Takhle. No, tak tam to můžu. Já si jdu udělat tu sekiru.
A dřevorubec běží, no, konečně, bez sekery to, kolik dívů bez sekery, no, jde to lepší, ne? Tak, takhle vlastně, ne? Jo, počkej, aha, a proč to tam mám nahoře? Proč to mám nahoře takhle, že bych to ještě o jedno, že bych to ještě o jedno celý šoupnul? Takhle. A to bude moc už takový veliký, ne? Ještě jinak to uděláme. Tohle pryč, tohle pryč, tohle pryč. Tohle taky pryč, já si zatím zkouším tu polovinu, jenom jednu. Vlastně, že bych udělal jeden tak. Pojď sem, jeden tak. A takhle. Asi jo, asi takhle to udělám. To bude hezčí, protože tam nahoře byl vidět ten portál. A to jakože úplně nechci. Takhle. Takhle. Tak tohle to zatím zbourám. Tak. Podíváme se trošku z dálky, jak to vypadá. No taková obyčejná budovčička. Tak, já to nechám za kameru. Už mi to vůbec nemyslí. Jak to tady postavit. Já budu hrát hodně za kamerou, abych natěžil spoustu dřeva, spoustu písku, spoustu materiálu, co potřebujeme, aby jsme v každém díle nemuseli řešit, nemáme dřevo, nemáme písek, nemáme tohle. Budu málo se zakopat i do toho našeho dolu, natěžím tam nějaký rudit a v příštím díle určitě už budeme stavět tu pavoučí farmu. Plus automatickou farmu na sugarcane. Na to vlastně, jak se z toho vyrábí cukr. Takže já si myslím, že to stačí pro tohle video. No není to nádherný pohled, to je úplně nádhera. Až ještě bude nadizajnovaný ten náš portál redstone lampama, nasvítíme i tady to naše jezero. No to bude úplně, úplně super. Super pohled. Já si myslím, že jsme si ne našli, ale spawnuli jsme si na dobrý lokaci. Poslední dobou už ani neprší, což je taky paráda. Tohle video bylo trošku nudnější, nic moc extra, no, říkám, že tohle video neprší a začne pršet. V tomhle dílu jsme teda nic tak extra nedělali. Do příštího dílu já se připravím, jak říkám, spoustu toho natěžím, aby jsme už nemuseli řešit, nemáme tohle, nemáme tohle. Postavím zhruba to naše skladiště, jak by mohlo vypadat, aby jsme si už začali pomalu skládat věci na místo a nemuseli jsme taky takhle všechno hledat. Takže další video z Minecraftu nevyjde v pondělí, ale vyjde až v úterý. Abych se stihnul připravit, natěžit věci, něco postavit a aby jsme mohli už začít stavět nějaký větší projekt. Určitě bych chtěl dotáhnout i nějaký koně, který jsem viděl taky cestou do vesnice. To je tuším tamhle tím směrem. A postavit si tady i stáje. Ty by se mi líbily docela tamhle, na druhé straně. A postavíme si určitě taky nějaký, nechci říct výběh, spíš takovou stodůlku pro ty naše prasata, který by jsme mohli i namnožit. Já mám vlastně mrkev, já za chvilku půjdu namnožit, ať se namnoží a máme z nějaký zdroj masa. Takže pro tohle video je to všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, mě tím podpoříte a vás to nic nestojí. Díky a čau.